Stejně jako se Ash Ketchum neobejde bez svého Pikachu nebo raketáků, neobejde se ani bez svých dobrých přátel, budoucích gym lídrů Misty a Broka. Gym lídři, v překladu lídři stadionu, jsou zkrátka jedny z nejikoničtějších postav v celé Pokémon franšíze a rozhodně jim nelze upřít, že v ní hrají velice podstatnou roli. Chcete-li se totiž stát skutečně tím nejlepším a vyhrát ten nejprestižnější turnaj v regionu, legendární Pokémon League, musíte od nich nejdříve získat 8 trenérských odznaků, též známých jako Gym Badges. Těmi vás odmění, pakliže splníte výzvu jejich stadionu a porazíte je v Pokémoním duelu. To většinou nebývá velký problém. Obvykle se vám to podaří hned na poprvé. Přece jenom máte možnost se na jejich týmy připravit dopředu a času na to máte tolik, kolik si jen zamanete. Na gym lídry, které vám představíme v této top 6, však taková příprava úplně neplatí. Jde totiž o tak špičkové trenéry, že vám mnohdy zaberou někdy i 3 pokusy a potom čtvrtém už raději házíte svoji milovanou konzoli od Nintendo ven oknem, nehledě na to, kolik jste za ni utratili. Šesté místo, Elisa. Když v Pokémon Black and White dorazíte do Nimbasa City, máte již za opaskem 3 odznaky a tamnější energická hudba do vás pumpuje tolik sebevědomí, že nepochybujete o lehkém nabití toho čtvrtého. Udělali byste chybu, kdybyste tomuto falešnému dojmu podlehli a vydali se do Raimon Gym bez přípravy, jelikož ho hlídá půvabná uživatelka elektrických Pokémonů Elisa. Její tým možná vypadá na první pohled neškodně, 2 rostomilé emolgy a Zebstrika. Jakmile se s nimi však vaši Pokémoni utkají, poznáte, jaká monstra v sobě skrývají doopravdy. Jak je známo, električtí Pokémoni mají pouze jedinou slabinu, zemní útoky. Tu Eliziny emolgy dokonale zaštiťují svým sekundárním létajícím typem, který je vůči těmto útokům naprosto imunní. Nezbývá vám tedy nic jiného, než na ně použít ledové nebo kamenné útoky. Ani s těmi vám to nepůjde úplně bez problémů kvůli jejich vysokému rychlostnímu statu v otravné kombinaci s útokem Volt Switch. V praxi to vypadá jako hra nahoněnou s Usainem Boltem a vozíčkářem. A pro přesnost, vy jste ten vozíčkář. Volt Switch je pohyb, který umožňuje svému uživateli vyměnit si místo s jiným Pokémonem z party. Pokud jste si tedy plánovali, že těmto poletuchám přistřihnete křidílka, máte smůlu. Vaši super efektivní ránu schytá Zebstrika, které to za stolik neublíží. Ta následně provede to samé, až se jí pokusíte dorazit zemním útokem, který Emolga díky výše zmíněné odolnosti naprosto odignoruje. Takto se budou všechny 3 donekonečna střídat, vy si mezi tím vypotřebujete veškeré powerpointy a pak už jen budete čekat, než vás pomalu dorazí. Pokud již máte nějaké zkušenosti se souboji, tato taktika pro vás nejspíš nebude tolik devastující. Hravě se s ní vypořádáte svou vlastní strategií, popřípadě použijete hrubou sílu a svého přelevleného startera. Elisa je přece jenom relativně brzký gym leader, takže disponuje jen polovičkou týmu a rovněž neskrývá v rukávu žádná neporazitelná esa. Na tomto žebříčku by ale rozhodně neměla chybět, neboť má na svém účtu stále nespočet zničených dětských snů a nazlokranů. Páté místo, Raihan. V regionu Galar najdete pouze jediného gym lídra, jenž by se odvážil postavit tamnějšímu šampionovi Leonovi. Je jím Raihan, krotitel draků, kteří na starobylém hradě v Hammerlocku stráží zlatý odznak se symbolem modré ještěří hlavy. Právě 4 takové chřtány budete muset přemoci, aby vám tuto vzácnou cennost vydali. A věřte, že jsou-li pod taktovkou svého trenéra, není to lehký úkol. Raihan je mnohem zákeřnější stratég než Elisa, protože vás uvádí do nevýhody už od samého začátku zápasu. A to konkrétně tím, že s ním bojujete ve formátu Double Battles namísto klasických Single Battles.
Single battles používá většina trenérů na stadionech i mimo ně a proto si pro ně tedy logicky sestavujete tým. Své Pokémony neučíte podpůrné moves jako Helping Hand nebo Ally Switch, které jsou ve čtyřhře nutností, zatímco v souboji jeden na jednoho jsou vám na dvě věci. V ofenzivě potom spíš prioritizujete pohyby jako Earthquake nebo Discharge, protože jsou tabulkově účinnější než jejich alternativy High, Horsepower a Thunderbolt. Ve 2v2 sebou tyto útoky bohužel přináší jeden velký problém. Nepůsobí pouze na nepřátele, ale střílíte jimi i do vlastních řad. Může se tak lehce stát, že až se budete pokoušet vyřadit soupeře, nechtěně tím odrovnáte důležitého spojence, který se vám bude víc než hodit, až na vás Raihan vytáhne svoji další zbraň – písečnou bouři. Schopnost vyvolat toto počasí mají všichni jeho Pokémoni a každému z nich přináší nemalé benefity. Hlavním z nich je pochopitelně ten, že na konci každého kola nepřátelským Pokémonům na hřišti ubírá 1/16 životů, pokud se nejedná o kamenné, zemní či ocelové typy. Mimo to také zvyšuje gigalitovou obranu o 50% a snižuje damage super efektivním útokům, které by jinak Raihanovi další Pokémony trefily na solar. Stále by to ovšem nestačilo na knockout jeho finálního Pokémona, Duraludona. Tento chodící mrakodrap s pouhými dvěma slabinami dokáže vydržet pořádnou ránu a za pomoci sekundárních efektů jeho Gigantamax Moves může boostit staty zbytku oslabeného týmu, což mnohdy obrátí skóre celého zápasu v jeho prospěch. I přesto, že má Raihan takhle perfektně sladěnou kompozici, pokoření Leona v duelu pro něj zatím nevypadá příliš slibně. Tomu ale nebrání v tom i nadále dominovat ve svých oblíbených double battles a znemožňovat tak ostatním trenérům, aby se šampionem regionu mohli utkat oni. Čtvrté místo – Norman. Skvělý rodič a ještě lepší gym leader. Takový je váš taťka Norman ve hrách Pokémon Ruby, Sapphire a Emerald. Leč původně pochází z Johta, společně s vámi a svojí ženou Carolyn se přestěhoval do regionu Hoenn, aby zde mohl převzít velení nad stadionem v poklidném malém městečku Petalburg. Jak už je patrné z jeho nomen omen, působí v něm jako specialista na Pokémony normálního typu, pro které by klidně i dýchal, třeba že jsou to převážně oni, kdo někomu uprostřed zápasu nedopatřením vyrazí dech. Nejčastěji za to nesou vinu jeho dva nabušení Slackingové. Tyto ekvivalenty pokémoních King Kongů na cvičišti kvůli své těžkopádnosti neberou ohled vůbec na nikoho, dokonce ani na vás. Potomka jejich vlastního trenéra, jelikož mají tolik síly jako legendární pokémoni Groudon a Kyogre. Sotva v polovině Gym Challenge, tedy dvakrát stojíte proti něčemu, s čím byste se měli správně potkat jenom jednou, a to ještě k tomu až na konci hry plní zkušeností. Pro podlevlené Pokémony s polovičními staty se totiž i takové zívnutí těchto svalnatých primátů rázem stává smrtelně nebezpečným útokem. Skutečným kanónem na vrabce je poté jejich decimující pohyb fasád, jenž dělá dvojnásobný damage, pakliže je některý z nich popálen, otráven či paralyzován. Vyloženou podpásovkou je jejich signature move Slack Off, který jim umožňuje si najednou vyhýlovat polovinu svých celkových životů a zamazat tak veškeré poškození, na něž jste se tolik nadřeli. Jediné, co Normanovi rozdováděné opičáky alespoň trochu drží na úzdě a brání jim v tom udělat si z vašich mazlíčků sekanou, je jejich abilita, nebo spíš jen kulantně zaobalené omezení, Truant, který jim umožní hýbat se pouze jednou za dva tahy. Přestože vám to poslyšení této informace možná bude trochu proti srsti, v bitvě proti své krvi rozhodně nemějte žádné slitování. Ušetříte si tím doma večer pláč u mamky v náruči a stěžování si na to, že vám dali na prdel tátovi gorily. Třetí místo – Winona. Jenom o dva gymy později na vás po Normanovi čeká další nebezpečný lídr stadionu – vládkyně nebes Winona.
Sídlí na základně týmu Sky v zalesněném Fort Tree City v dřevěné pevnosti vysoko nad korunami stromů, kde tráví veškerý volný čas se svými opeřenými přáteli. Nemyslete si však, že vám její ptáčci budou zobat z ruky a raději si dávejte pozor, aby vás do ní neštípli jako podrážděná husa. Jen co vstoupíte dovnitř, pokusí se vám vyklovnout oči krvežíznivá Swallow. Bleskurychlá vlaštovka opatřená zákeřným double teamem, díky kterému nad vámi může kroužit obklopena svými falešnými kopiemi a stát se tak prakticky nepolapitelnou. Dále si vás vezmou do parády Pelipper a Skarmory. Patří sice mezi slabší články tohoto hejna, ale za to jsou dvojnásobně tak otravní pro svoje útoky. Tito dva vypelichaní vrabci sice nejsou zrovna silní, ale v jejich přítomnosti půjde schopnost něco trefit na stejnou úroveň jako míření jednoho z našich dabérů. Bíre. Takže po chvíli nebudete myslet na nic jiného, než na to, jak si z nich udělat pečená kuřata. Na závěr k vám se stoubí z oblohy vynouněna hvězda. Modrý papoušek zabalený v načehraném obláčku, z něhož se na vás sešlou hromy a blesky. Z Altárie má nahráno nejeden pokémoní trenér. Tahle opeřená bestie nemá problém s opakováním útoku a nejsnažším řešením je hledat, kde v téhle ptačí budce nechali tesaři díru. Bez zásahu vyšší síly jí totiž nic nezastaví, dokonce ani její kryptonit, električtí pokémoni. Po těchto slovech vám už musí být jasné, že se z tohoto hnízda nevrátíte bez jediného skřiveného pírka a že Featherbatch si z něj neodnesete opravdu jen tak zadarmo. Vinouna si tak za zásluhy svého agresivního ptactva může přiletět pro převzetí krásného třetího místa na tomto žebříčku. Druhé místo Sabrina. Na první generaci vzpomíná spousta hráčů jako na zlatý věk Pokémonů, zvláště potom Genvuneři, kteří na ní nahlíží přes růžové brýle. Jak si tak idealisticky přibarvují region Kanto, zapomínají přitom na jeho některé výrazné nedokonalosti, zejména tu, která dala za vznik jednomu z nejvíc meta Broken Gym lídrů v historii, Sabrině ze Saffron City. Abychom lépe pochopili, proč je Sabrina vybalancovaná asi tak jako Master Yi v League of Legends, musíme se podívat na zoubek tomu, jaké měla tehdejší postavení její specializace – Pokémoni psychického typu. Podle pravidel měli mít celkem tři slabiny – Dark, Ghost a Bug. V praxi jim však nedělala problémy ani jedna z nich. Temný neboli Dark Type si můžeme ze seznamu vyškrtnout rovnou, neboť ten ve hrách první generace neexistoval. Přišel až v generaci druhé a vzhledem k tomu, že šlo o separátní game cartridge, nebylo proveditelné je přidat i zpětně. Podobně bídně si vedl i Ghost Type, který sice již existoval, avšak kvůli nešťastným bugům se stalo, že Psychic Type Pokémoni nebyli vůči němu zranitelní, ale naopak imunní. Zůstali jsme tedy s Bug Typem poslední nadějí. Hmyzí Pokémoni ve First Gen fungovali tak, jak měli. Byli v něm dokonce hojně zastoupeni. Spoustě jejich reprezentantů však bohužel chyběla pořádná žihadla. Útoky, které měli k dispozici, se skládaly z tria bolestivě slabého League Life, nepřesného Pin Missile a průměrně obstojného Twin Needle. Navíc spousta z nich byla exkluzivní pouze pro jednoho určitého Pokémona, například Twin Needle pro Beedrill. Ve výsledku to tedy dopadlo tak, že dva nejsilnější představitele této skupiny, Pinsir a Scyther, se nemohli naučit žádný Bug-type move a proti Psychic Pokémonům nezmohli vůbec nic. Sabrina a její tým tak ve svém domácím regionu neměli rovnocenného soka a za to jim udělujeme stříbrný Gym Badge. Titul neporazitelného gymu obhajovali celých 20 let, až do vydání remakeů Let's Go Pikachu and Eevee, kde byli Game Freakem konečně donuceni zahalit se do temnoty, postavit se svým duchům a s plácačkou nahánět brouky. První místo Whitney. Pokémon fanoušci jsou tak trochu jako čeští politici. Dělá jim zkrátka obrovský problém se na něčem shodnout.
Již věky se ve fandomu vedou vášnivé debaty o tom, která generace je nejlepší, který Pokémon je nejsilnější, jak se vyslovují jména jednotlivých Pokémonů a tak dále. Takhle bychom mohli v podstatě pokračovat do nekonečna a nikdy bychom se nedobrali jednotného souhlasu. Existuje však přece jedna jediná výjimka, která tomuto pravidlu nepodléhá, a to společná nenávist vůči Whitney. O této sladké normal type gym lídrini se traduje, že se do hry údajně dostal jako glitch, vytvořený samotným Satanem, což při pohledu na jejího prakticky jediného Pokémona, růžovou krabičku Miltank, nezní jako úplně střeštěná teorie. V jejím případě platí pravidlo, láska může zabíjet. Doslova. Nejprve vám jako pravý ďábel začne svádět vašeho startera, který jejímu pohybu Attract pravděpodobně neodolá. Jak Cyndaquil, tak i Totodile a Chikorita mají totiž zvýšenou šanci na to, že budou mužského pohlaví, takže stačí jedno laškovné mrknutí od této stračeny a váš věrný přítel bude mít místo očí dvě červená srdíčka. Takhle zaslepený láskou nebude moci Miltank jakkoliv ublížit a poslušně se od ní nechá zašlapat útokem Stomp třeba až do pekla. Po vašem nejsilnějším Pokémonovi se slehla zem a vy si musíte vystačit se zbývajícími přeživšími, kterých není mnoho, vzhledem k tomu, že jste teprve u třetí Gym Challenge. Pořádně vytrénovaného můžete mít na nejvýš nějakého Pidgeota nebo Mareep. Přirozeně se tedy nabízí pokusit se Miltank paralyzovat pomocí Thunder Wave a pak nechat Pidgeota, aby ji po lehoučku začal sundávat životy. Na paralýzu je však stračena imunní, díky bobulím. Naprostou prasárnou je Milk Drink, který Miltank po každém použití vyléčí na plné zdraví a věřte nám, že během tohoto souboje budete určitě v obličeji střídat jednu barvu za druhou. Když se nad tím tak zamyslíme, Whitney tak nějak kombinuje atributy všech již zmíněných trenérů. Vypadá nevinně jako Eliza. Používá zákeřnou taktiku jako Raihan, sdílí specializaci s Normanem, její Miltank má sílu Vinoniny Altárie a konečně je neporazitelná jako Sabrina. To z ní dělá tu skutečně nejtěžší lídrině stadionu a zároveň zlatou vítězku této TOP 6. Každý Pokémon hráč má pochopitelně laťku obtížnosti nastavenou jinak. Pro některé může být těchto 6 trenérů neporazitelných, zatímco pro jiného jsou procházkou růžovým sadem. Už od začátku nám tedy bylo jasné, že sestavit tuto TOP 6 tak objektivně, aby platila pro každého, se nám zkrátka nepodaří. Proto však nyní prosíme vás, naše věrné diváky, abyste nám v komentářích dali vědět, souhlasíte s tímto listem či nikoli? Jací gym lídři dělali největší problém vám? A jak se vám je nakonec podařilo porazit?